Vážení přátelé, dovolte, abych vám teď představil svého hosta. Je jím významný český přední cimrmanolog a můj kolega Zdeněk Svěrák. Já předpokládám, že vám smím říkat kolego, my jsme oba dva bývalí pedagogové. No, já jsem sice profesor, ale můžete. No. Tak já bych se rád na něco zeptal. Jára Cimrman, jehož dílo studujete, myslím, že také zasáhl oblast písňové tvorby, je to tak? No, zasáhl je slabé slovo. Za svého působení v Haliči se Cimrman ukryl před policií do kláštera svatého Prochora za Stánce. Tam působil nejprve jako údržbář varhan, později jako požární preventista a nakonec jako učitel tance a zpěvu. Při práci s obřím pěveckým sborem, který si ani neumíme představit, čítajícím v létě 640, v zimě až 850 pravoslavných popů, vlastně položil základy k celé dnešní pop music. A dochovala se některá z jeho skladeb? Bohužel nedochovala, protože klášter vyhořel, ale dochoval se celý zpěvník Cimrmanových milostných písní, ty jsou z pozdějšího období. Cimrman je komponoval pro svou celoživotní velkou lásku paní Rozu Krajbichovou, to byla vdova po řediteli známé vídeňské hudební školy. Ten zpěvník nazval snad pod vlivem svého oblíbeného spisovatele Jindřicha Šimona Bára pro vdovičku. Jeho písně se odlišují od veškeré tvorby tohoto druhu před Cimrmanem i po něm. Jistě dobře víte, že tradiční klasická milostná píseň Milovanou bytost vychvaluje, opěvuje, že? Vezměte kteroukoliv národní píseň. To... Třeba takovou. A kusom si frajarečku zamiloval. A nebo ta, jako, ako biju malé reče. No, to stačí, no. Nebo Andulko, mé dítě, vy se mi tu zlíbíte. Výjimku tady tvoří snad jen píseň Co to máš, děvečko, co to máš za krásu, když na tě pohlednu, celý se otřesu. Tam cítíme u té děvečky něco otřesného. Jinak ale platí, že milostná píseň prostě vyjadřuje chválu, kdežto Cimrmanovi milostné písně milenku kritizují. Cimrman to sám v předmluvě ke zpěvníku napsal. Pochválit někoho není žádný kumšt. Horší je, máme-li k partnerovi kritické výhrady. To už málo kdo dovede povědět tak, aby se milovaná bytost nezhroutila. Takže nalistujte nějakou píseň a zaspíváme si třeba teď. Tak bohužel to nepůjde, protože ty písně spadají do období, kdy Cimrman horečně pracoval na vynálezu zmizíku. Takže většina... Noty prostě padly za oběť jeho úspěšných pokusů. No, to je dokonale. Mějte se, že není vidět vůbec nic. Ale jestli chcete, mohu vám zarecitovat nějaký text. Buďte tak hodný. Bez hudby. Tak ano. Třeba Jára Cimrman, krása bez závoje. Když jde má milá po ulici, ať ráno je či poledne, k oknům se hrnou nájemníci. Každý se za ní ohlédne. Muži si mlsně kroutí vousy, volají v duchu, hahou! V představě vilné ruce mnou si, tuhle tak vidět nahou. Kdyby jen věděli, jaká si kostnatá, však by nám přestali bušiti na vrata. Já
opravdu mám pocit, že to byla velice krásná, báseň. Česká, jenomže melodie, kdyby tak ještě byla. No, já mám pro vás malé překvapení. Jednu melodii jsme skutečně odhalili. Aspoň její kostru za pomocí rentgenu. Takže kdybyste byl schopen zaspívat druhý hlas z listu, tak bychom ji mohli diváku předvést. Já bych to zkusil. No. Tahle píseň není věnována paní Roze Krajbichové, ale jiné Cimrmanově velké celoživotní lásce. Anežce B. z Čechtic na Benešovsku. Dvě páže bílé, jak je to milé, dvě oči modré, i to je dobré, ani dvě uši krásu neruší, tvých jader párek, milenci dárek, dvě tvé brady, to je jiné, lépe, když se nepáří, když se brada k bradě vine, pak se lásce nedaří, dvě tvé brady, to je jiné, lépe, když se nepáří, když se brada k bradě vine, pak se lásce nedaří.